Obyvatelé Petrovic se společně naladili poslední sobotu před Vánoci na vánoční náladu díky pořádanému koncertu. V místním kulturním centru se představila inspirativní pop-gospelová hudební skupina Good Work. Jsem na tuto kapelu narazila už před 2 lety a řekla jsem si, že by bylo moc prima je tady mít v Petrovicích, takže v podstatě už jsem začali jsme s nimi komunikovat už před 2 lety. A plánovat jejich koncert. Náš koncert byl složený z našich autorských písní, no a vzhledem tomu, že máme předvánoční čas, tak jsme zařadili také pár kolet, aby jsme lidi tak trošku navnadili už na ten sváteční čas. Kapela je opravdu početná a tak o unikátní zážitek nebyla nouze. V Good Worku je zhruba kolem 20 lidí. Jsme pozbíraní z celé Moravy, takže to je možná taková zvláštnost, že to není jedno místo, ze kterého bychom přijeli, ale jsme každý z trošku jiného koutku. Atmosféra na koncertě byla báječná a užili si ji nejen diváci, ale také vystupující. Atmosféra byla fajn, je pěkné se vidět zase s diváky, s posluchači. No a samozřejmě je trošku těžká doba, takže když je tady máme v rouškách, tak se trošku hůře jako reaguje, rozpoznávají se ty jejich emoce, ale jako byli na nás hodní. Děkujeme. Atmosféra fajna, to znaczy cały czas jest dziwnie przez to, że ludzi jest mało, że mamy takie ograniczenie. Oczywiście jest super sprawa, że możemy to oglądać gdzieś online, że oglądali nas ludzie. Natomiast bardzo przyjemnie. Já jsem byla letos poprvé v životě na takovém koncertě vánočním, bo to vždycky bylo daleko, nešlo se tam dostat, ale dneska se mi to líbilo. Jo, byl velmi pěkný a velice se nám líbil. No to perfektní, jak to bylo, no. No, že jsme přišli tady, tak to bylo perfektní. Úžasný, nezapomenutelný. No jsem strašně ráda, že jsme přišli, protože lidi váhali, nevěděli a prostě bylo to nádherné, bylo to super a to vás nás naladilo úplně do té vánoční atmosféry, takže krása. Vzhledem k nelehké době bylo možno koncert sledovat také online a tak si tyto kouzelné vánoční chvíle přenést i do svých domovů. Z Petrovic u Karviné, Markéta Plačková.